Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dnešního dílu ze série Sudírny. V dnešním díle vám chci ukázat, jakým způsobem já brousím řezné složení pro mlýnek na maso, což je v podstatě šajba neboli deska a nůž. Těch možností, jak brousit šajbu a nůž, je samozřejmě mnoho. Nejjednodušší je to zanést do nějaké specializované prodejny, kde se zabývají vlastně broušením, ať už to jsou nějaké řeznické potřeby nebo nějaké brusírny, tak tam samozřejmě většinou vám to udělají úplně nejlepším způsobem na magnetických deskách, prostě na zařízení, ale čas od času je potřeba tu desku přebrousit znova. Mně se většinou stalo to, že jsem prostě potřeboval mlít nějaké větší množství, a zjistil jsem, že šajba i nůž nejsou úplně ostrý tak, jak by se mě líbily. A většinou se mi to stalo jako o víkendu nebo zrovna v době, kdy jsem chystal nějaké maso nebo nějaké klobásky, ať už cokoliv. Takže jsem si osvojil vlastně metodu broušení doma. Je to úplně nejjednodušší metoda, jak se to dá nabrousit a je taková nejméně invazivní podle mě teda. Co k tomu vlastně potřebujete? Tak já používám tady takovouhle starou dlaždici, kde jsem si vyznačil místa, kde je v podstatě 100% rovná. Dá se použít nějaké lapovací desky, dá se použít lapovací sklo, dá se použít v podstatě cokoliv, ale jenom doporučuji opravdu si ověřit, že ta plocha, na které to budete brousit, takže je opravdu 100% rovná. Vím, že se dají použít nějaký žulový disky, dá se toho použít opravdu strašně moc, ale je potřeba mít nějaký pevný a rovný teda povrch, což já teda mám. I na té dlaždici jsem si musel vyznačit v podstatě místo, které je prostě 100% rovné. Tady na druhé části už to je trošičku menší prohyb, takže opravdu je potřeba zvolit správný ten podklad. Jak říkám, dá se zvolit cokoliv, můžete něco koupit nebo použít nějaké zbytky, ale samozřejmě je to doma, takže prostě si vystačím s tím, co doma mám. Používám to už docela dlouho a osvědčilo se mě to. Jako druhou důležitou věc budete potřebovat smírkový papír. Nejlepší nebo nejvhodnější je použít voděodolný smírkový papír. A tam budeme používat dvě zrnitosti, jedna je 80 a jedna je, já mám 220 používám, dá se použít 180 až těch 220, 240. Když to teda zhrnu, tak budeme opravdu potřebovat jenom nějaký ten rovný, tvrdý podklad. Pro to broušení budeme potřebovat i smírkové papíry, tu 80 a v mém případě 220, tu zrnitost můžete použít klidně i 180, ideálně teda voděodolné, samozřejmě nějakou tu šajbu a ten nůž, které budeme brousit, vodu, potom já používám ještě papírové utěrky na setření a lihový permanentní fix. Já si touhle metodou teda doma brousím jak ty desky i nože pro velký masomlýnek, tak i pro domácího robota. Tady je třeba na těch menších deskách vidět, jak jsou už poškozené, je to samozřejmě nevhodným skladováním. Ukážeme si to teda nejdřív na tomhle, protože tady to bude nejlépe vidět. Tak, vezmu si tady tuhle malou desku a začerním si vlastně tu plochu tak, abych viděl, kde všude je ještě potřeba brousit, jestli je to dokonale zbroušené to místo. Ono to tady bude vidět i samo o sobě, protože ta deska je opravdu taková zčernalá, řekněme. Tak. Nanesu si na tu podložku trošku vody. Není to úplně nutný, ale třeba když jsem používal dřív skleněnou desku, tak lépe na tom samozřejmě ulpěl ten papír a tak se potom neklouzal. Tak a teďka nanesu vodu na ten samotný smírkový papír. Teď si vezmu tu desku a tou vlastně začerněnou stranou položím na ten smírkový papír. Já to vždycky dělám tak, že si to umístím buď zobáčkem, buď tady těma zobáčkama, nebo tady tímhle s tím vybráním směrem dopředu. Budu opisovat 10x8, potom otočím o 45 stupňů a zase 10krát opíšu tu 8 a podíváme se, jak to dopadlo. Netlačit, jenom opravdu lehonce stačí, není to žádný broušení, nepotřebujeme odebrat toho materiálu moc, ale začínám na té 80, tom smírkovém papíru a potom přejdu na tu 220. Takže lehce a opíšeme 10krát tu 8.
Tak. Teďka otočím o 45 stupňů a udělám to samé. Tak, teď se můžeme podívat, jak to vypadá. Opravdu je tam už znatelný rozdíl, ale já to ještě opíšu jednou, takže zase otočím tím zobáčkem dopředu a zase opíšeme. A jenom opravdu lehounce. Tak. No, tato byla hodně jako poškozená, takže to vezmu ještě jednou. Takže otočím o 45 stupňů a jdeme znova. Tak. A hnedka je vidět, že je na tom perfektně. Tak super. Protože to je od té vody, tak to utřu. A zase si vyznačím nebo počárám celou tu desku. Tak a stejným způsobem zobáčkem dopředu, 10krát dopředu a 10krát o 45 stupňů na jednu stranu. Tak, otočím o 45 stupňů a znova. Tak. A vypadá to dobře, ještě to radši pro jistotu vezmu jednou takhle. Tak, to bychom měli tou 80 zrnitostí. Teď vezmu tu 220. Tak. A půjdu úplně stejným způsobem. Zase otřu si to. Špatně jsem to otřel, tak. A zase lehounce opisujeme 8 10krát v jednom směru a 10krát po tom otočení o 45 stupňů. Tak, to nevadí. Tak. A vidíme, že to je ještě lepší a ještě tady mám nějaké zbytky, tak to vezmu ještě jednou. Kdyby se vám stav té desky nezdál a chtěli jste to opravdu, byla by opravdu hodně zašlá, hodně poškozená, jako třeba byla tady tato, tak doporučuji samozřejmě na té 80 to neprovádět takhle opravdu jenom v jednom směru jednou, nebo těch 10 pohybů v tom otočeným o 45 zase 10krát a pak znova jednou, ale udělat to třeba 5krát, jo? To znamená celý ten proces několikrát opakovat. Pak samozřejmě stejně tak i s tou 180. Jde o to, abyste docílili co vlastně nejlepšího toho povrchu samotné té desky. Jde o tu rovinu, tak abyste to měli kompletně srovnaný. Tak já to ještě vezmu několikrát na té 220, samozřejmě z jedné strany a z druhé strany budu to vícekrát opakovat. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, záleží na tom, jak moc poškozené ty desky máte.
Tak, super. Otřeme a máme hotovo. Ještě vám to ukážu na té velké, ale v podstatě je to úplně to stejné. Tak. Takže zase zobáčkem dopředu, projedu 10krát, otočím 10krát a takhle to můžu opakovat podle samozřejmě poškození té desky tak, aby mě opravdu zmizely všechny ty čáry, které tam mám nakreslené. Tak, ta už vypadá dobře, takže udělám tu druhou stranu. A stejným způsobem. Super, tak. Prohodím zase, hodím si tam tu 220. A já. Tak super, tady jsme se zbavili všeho a teď samozřejmě z té druhé strany. Tak a výsledek super. No a stejným způsobem vlastně nabrousím ty nože. Vezmu ten nůž, začerním si to ostří, což jsou vlastně tady ty malinkaté plošky jenom. Vezmu 80 a stejným způsobem. Točím a znova. Tak. A ještě to projedu. Super. No a když už tam mám tu 80, tak rovnou udělám i ten menší nůž. Takže zase začerním.
a stejným způsobem. Akorát u toho menšího samozřejmě se to hůře drží, takže je lepší tak to chytnout, aby se vám to dobře s tím pracovalo, brousilo. Tak super, vyměním. Tak zase začerním, použiju tu 220. Tak a stejným způsobem. Tak ještě vezmu aspoň dvakrát. Tak a stejně tak u toho malého. Tak, super. Tak a teďka jenom, abych vyzkoušel, jestli to je dobře nabroušený, vezmu si kus papírku, si tady ustřihnu, vložím si ho do té desky, vezmu ten nůž a lehce to musí přeříznout. Pokud to hezky přeřízne, tak je to dobře nabroušený. Viděli jste, jak jsem teďka nabrousil jak ty desky, tak i ty nože. Opravdu ta metoda je velmi jednoduchá. Je jedno, jestli těch tahů děláte 10, 11 nebo 9. V podstatě jde o nějaký proces broušení, potom samozřejmě do broušení na té 220, nebo jak jsem říkal 180 až ta 220 ten papír, 240 si myslím, že taky v pohodě, samozřejmě netlačit a po dobroušení doporučuji kvalitně umýt a samozřejmě skladovat jak to složení, tak i ty nože na nějakém suchém místě, nepoužívat nic agresivního a jak jste viděli, tak jsem třeba ukazoval i ty staré desky, které tady mám, které byly hodně vlastně poškozený a tímhle s tím se to dá krásně obrousit. Dá se to krásně dát do původního stavu, tak aby vlastně, co je cílem, což jsem možná měl říct na začátku, jde o to, aby tam nevznikala žádná mezera mezi tou deskou a tím samotným nožem při otáčení, při mletí toho masa. Takže tohle je moje metoda, když tak mě napište do komentářů, jak vy brousíte složení, jestli používáte podobnou metodu a brousíte si složení doma, nebo jestli raději svěřujete složení profesionálům, kteří vám to nabrousí. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že některým třeba ukázalo, jak se to dá nabrousit, že to vyzkoušíte a dáte mě vidět potom do komentářů a já se s váma rád uvidím u dalšího videa, ať už nějakého ze série z udírny, nebo třeba z dílny. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.